pracovní dopoledne. A je to pryč, zachránila jsem si hrnec. Dobré ráno, vítám vás u nového vlogu. Dneska začínám ve speciální den. Je 3. dubna a mám narozeniny. Ještě mi teda není 26, bude mi za pár hodin, narodila jsem se v 8 večer. Ježišmarja, co mi to neseš? Každopádně, my jsme to trošku slavili už včera. Byli jsme s Vildou na večeři a pak na muzikálu. Byli jsme v Karlíně na Drákulovi a bylo to teda úplně skvělý. A bylo to vlastně poprvé od té doby, co začal covid, co jsme byli takhle někde v divadle. A naposled jsme byli taky právě v Karlíně a bylo to podle mě třeba 5 dní předtím, než začal lockdown. Nebo takhle nějak úplně těsně, takže to bylo fakt po hrozně dlouhé době a bylo to hrozně fajn, moc jsme si to užili. A dneska vyrážíme na snídaní do Savoje a moc se těším, až mám hrozný hlad, že se teďka rychle namaluju. A jinak, já sice před sebou mám zrcadlo, ale blbě vidím, takže tak daleko nedohlídnu. A tady to nemá zrcátko, takže používám zrcátko, co mám na obočí. Každopádně, tady ta paletka, už jsem se s ní líčila včera. Hodila jsem ti to do postýlky. Je úplně nádherná, fakt naprosto krásný odstíny a úplně krásně je pigmentovaná a nádherně drží. Takže dávám si tady to na víčka a tady tu nahoru. Mlč? No. A vyrazíme. Op! A vlastně to jsou po 2 letech první narozeniny, který slavím někde venku. Že předtím byl vždycky lockdown a zavřený podniky, ale to poprvé teda někam můžem, tak je to fajn. Vzala jsem si na sebe klasický modrý džíny, jsou z Top Shopu starý, a Ariet košily, jej mám ve velikosti XS. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations of. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong, I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Ano, je tam miminko, no. A do lesa a na louku každý den všichni velcí, malí mimi. Pro potravu se rozbíhali. Mimi. Miminko tě zaujalo úplně nejvíc, jo? Mravenčí miminko. Hele, a buď pláče, anebo zývá, dělá
takhle unavený. Dobré ráno, dneska už máme pondělí. Já jsem v kanceláři, mám dneska pracovní dopoledne. Potřebuji tady vyřídit to-do list, který mě úplně děsí. A dneska jsem teda i balila nějaký balíčky. A zítra nám konečně přijde nový zboží, tam už je to úplně prázdný, tak se těším, že to zase trochu pofrčí. Jinak, měla jsem úplně krásný narozeninový víkend. My teda včera po té snídani jsme zašli ještě projít na Petřín. Tam je to už úplně krásně rozkvetlý, tak to bylo moc hezký. A pak jsme byli doma celý zbytek dne, protože byla úplně hrozná kosa. A tak jsme si hráli s malou a jedli spoustu dobrýho jídla. To si myslím, že vystihuje moje narozeniny asi úplně nejlíp. A byl to prostě takový pohodový den, no, bylo to moc hezký. Dneska jsem teda tady, nemůžu se úplně dlouho už vykecávat, protože mám omezený čas. Budu muset potom tak za 2, 2,5, 3 hodinky běžet domů. Nestihla jsem ráno snídaní, protože jsem potřebovala tady být včas, abych stihla kurýra, tak jsem si udělala rychle smutíčko a udělala jsem si ho tak, aby mě co nejvíc zasytilo. Takže tam mám banán, 2 vrchovatý lžíce arašídového másla, čokoládový protein a dala jsem tam ještě shot espresso, takže na mě taková docela neobvyklá kombinace. Ale je to moc dobrý. Zkoušejte. Tak jo, už to tady vypnu a jdu na to. Tak já jsem si tady udělala odpolední svačinku, avotoast, vajíčko, tady to se mi moc nepovedlo, sůl a pepř na to. A pořád se tady kochám tou kytičkou, co jsem dostala od Vildy k narozeninám. Jak tam prostě jsou i ty tmavý kytky, tak je zajímavá jiná, tak úplně nádherná. Kytička, no, kytička. Krásná. No počkej. Takhle to nikdy nepostavíme. Tak. Tak. Dáš tam další? Tak. Ne, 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 ne. Už je asi 8:30 večer. Já jsem tady nějak poklidila, ještě se půjdu vrhnout asi na žehlení,
Protože tady mám hromadu, která, no, snažím se jí přehlížet už několik dní a už to asi nejde. Takže já jsem dneska teda doma sama, Vilda je na hokeji. Tak toho využiju, pustím si asi nějaký film, nějaký holčičí, na který Vilda nechce koukat. A půjdu to vyžehlit ještě. A jinak já si jenom každý den říkám, že nechápu, jak strašně rychle ten den utíká. Mně přijde, že vždycky nějak jak je jakoby ta půlka dne, malá se zbudí ze spánku a prostě dvakrát mrknu a vařím večeři. Schválně, dejte mi vědět, jestli se vám taky ty dny tak zrychlily od té doby, co máte děti, protože mně to přijde úplně, nechápu fakt. Ještě si tady chviličku posadím, chvililililinku a pak jdu žehlit. Ale jenom chvilinku, protože když budu sedět dlouho, tak už se na to nevrhnu, takže chvilinku. Dobré ráno, já vás zdravím zase ze stejného místa. Dneska už tady máme středu, včera jsem nic nenatáčela, ale dneska tady byly ráno hrozný fofry. Měli jsme tu brigádnici už asi od 7 od rána a stejně jsme nestihli zabalit všechno. Takže jsem to tady teďka rychle dodělávala, předávala kurýrovi, balila ten zbytek, co se odešle, buď ještě odpoledne nebo zítra. A ještě tady řeším nějaký administrativní věci a půjdu si asi teďka někam pro kafe. Deficit. Potom se ještě vrhnu na rozbalování věcí, co nám právě přišly včera, abych je dala tady do těch průhledných krabic, aby se nám to líp balilo. My jsme právě teďka spěchali, že jsem to rovnou včera večer naskladnila a neměli jsme čas to přendat do těch krabic, takže jsme to balili z těch krabic, ve kterých nám to přišlo. Takže tak já mám ještě asi hodinku a půl, než půjdu domů za malou, takže myslím, že to bude tak akorát si pro kafíčko a pak jdu tam na ty krabice za mnou. Mimochodem teda můj dnešní outfit jsem volila velmi pohodlně, protože jsem věděla, že budu celý dopoledne dělat balíčky nebo vybalovat zboží. Takže mám na sobě teplákovku od Hermine Calafate Pogosian, mám jí v S-ku, každopádně mám trošku prodlouženou verzi té mikči, aby to bylo, já jsem si říkala, když to budu mít třeba, nevím, k legínám nebo tak, abych to měla pozadek. A tepláky mám taky v S-ku. Zkoušela jsem si i XS-ka a byly mi jako dobře, ale ty S-ka byly pohodlnější. A je úplně boží, nejradši bych ji nosila každý den. Prostě úplně non-stop, je fakt neskutečně příjemná. Takže si myslím, že si pořídím ještě asi nějakou další barvu. Tak jo, běžím. Thank you.
zelení. Ne, brokoličku, no to ti asi nebude chutnat sérový. Tak nechám ti tady ještě jednu papriku, jo? Tak já jsem si řekla, že bych vám ještě mohla udělat takový malilinkatý sneak peek toho, co se připravuje na léto. A zařadili jsme teda letos nově i mušelín, což je za mě úplně nejlepší materiál, protože se nemusí žehlit a prostě cokoliv se nemusí žehlit, tak nosím prostě neustále a myslím si, že tady v těch šatech připravujeme teda dvoje šaty z mušelínu, tak myslím si, že v nich strávím celý léto, protože je to prostě krásný vzdušný materiál, který je úplně nejvíc easy na údržbu. Samozřejmě kapsy. A budou teda ve třech barvách. Zatím jsme dělali vzorky takhle v bílý a budou ještě růžový a černý. A konkrétní střih vám neukážu, ale takhle malilinko pro představu. A budeme mít i nějaký nový věci do basic kolekce. Zatím teda taky jsme vzorovali takhle ty bílý černý, ale budou i další barvy. Takže myslím, že se fakt máte na co těšit a hrozně doufám, že nebudou nějaký komplikace dlouhý a budeme to spouštět asi postupně, nebudeme spouštět celou jednu kolekci, protože to nevím, kde by bylo, ale už se začínají šít první věc a máme v podstatě jakoby všechno už navzorovaný, takže už jde jenom o to, aby se zprocesovala ta výroba. Určitě vám dám vědět, sledujte nás na Instagramu, tam se dozvíte všecko. Myslím si, že budeme mít focení někdy tak za měsíc, počítám. A když tak na Instagramu možná budou taky nějaké další ukázky. Mně dneska dorazila nová kšiltovka, protože já tu svoji černou nosím fakt docela ráda, že během těch dní, kdy prostě už nemám úplně hezký vlasy a zároveň si nechci je úplně jako svazovat do culíku, tak ta kšiltovka je hrozně fajn varianta, obzvlášť fakt, když jdu prostě jenom na hřiště nebo tak. A řekla jsem si, že k některým outfitům by se mi víc hodila nějaká světlejší béžová. Já jsem původně koukala na Celine, ale ta prostě nejde sehnat. Takže jsem se nakonec vybrala tady tu. A ona je docela těžký najít pěknou béžovou kšiltovku. Já jsem si jednu objednávala už z Center Stories, ale byla hrozně divná. Taková prostě moc placatá a vypadalo to na mě fakt jako divně. I ta barva se mi moc nelíbila. A některý jsou prostě jako, že mají ten kšilt moc rovnej, což mi přijde, že vypadá trošku víc jako skejťácky, že se mi líbí, když je takhle do toho obloučku. A to samý ta barva, že často ta béžová bývá jakoby trošku do zelená nebo víc jako do hněda. A já jsem chtěla takhle nějakou jakože úplně neutrální. A vybrala jsem si New Balance úplně, ne, New Era, kterou mám vlastně i tu černou, takže jsem věděla, že jako ten střih mi bude sedět hezky, i když ta, co mám, tak je taková víc pevnější tady a má větší to logo, tady to je takový trošku decentnější. Přijde mi moc hezká, nemám ji tady ještě utaženou, ale fakt jako přesně to, co jsem chtěla. Nemám na ní ještě tak odkaz do popisku, já jsem to kupovala na Luisa Via Roma, protože jsem koukala i třeba na Zalando a tak, ale tam neměli tady to, no prostě nějak se mi nelíbil ten výběr. Jsem si řekla, že vám to ještě takhle ukážu, kdybyste taky scháněli, no. Je to podle mě 100% bavlna a cena je úplně super. Zdravím po pár dnech. Teďka si nejsem úplně přesně jistá, jsem naposled natáčela. Myslím si, že tak ve středu, čtvrtek, tak nějak. Dneska už máme sobotu. A teďka se teda toho nedělo moc, co bych jako mohla natáčet. Víkend jsme měli takovej rodinný. Včera jsme byli na první naší dětský party. Kamarádky holčička slavila, tak to bylo fajn. Myslím, že děti si to užili maximálně. A dneska jsme byli u našich vlastně jenom, takže to bylo taky fajn, měla si pohrávat se svou sestřenicí, kterou miluje, takže a my o vlku
No a teďka už je teda 6 večer a řekla jsem si, že začnu zase natáčet, protože jdu na Fashion Week a jdu teda po několika letech. Takže se jako hrozně těším, ale přehlídka začíná teda až v 9 večer. Jdu si teda udělat teďka make-up, já jsem si dělala ráno jenom trošku make-up a obočí a teďka jsem si řekla, že si teda dodělám stíny. A tím, že je takhle brzo, tak se pak normálně navečeříme, vykoupu malou, uspím jí a vyrazím až nějak po tý 8. Takže vlastně jakože z tohohle důvodu mi docela vyhovuje, že to je takhle pozdě, že to budeme mít snad jakože v pohodě. No a jsem na to zvědavá, opravdu podle mě naposled jsem byla na Fashion Weeku v roce 2017 a od té doby ne, což je šílený. No a mám teda oba outfity na dnešek i zítřek, zítra jdu teda ještě na jednu přehlídku taky od 9 a mám outfity, oba mám samozřejmě od Hermínka Lapogosy a dneska mám takový kostýmek s korzetem. A zítra mám takový svítivě růžový kostýmkový šaty, všechno vám samozřejmě ukážu. A teďka mi právě, mám to teda docela natěsno, že teďka mi ty outfity jedou domů, takže jsem zvědavá. Zatím jsem si dala takhle zlatý stín, ještě to pak budu rozmazávat. Teď si jdu dát od Benefitu tuhle linku. A neumím se dělat linky, jakože takový ty krásné linky, to opravdu nezvládám. Takže si to dám jenom takhle sem a rozmažu to. Si to rozmažu tyčinkou do uší. Konečně dneska to teda trvalo. Tohle je teda můj outfit. Takhle béžovo-hnědej kostýmek. K tomu takhle tady ten korzet. Vezmu si černý lodičky a černou kabelku, takže jdu to na sebe hodit a ukážu vám výsledek. Tak já jsem ready. Tohle je teda můj dnešní outfit. Udělala jsem si takhle vysoký culík. Na sebe tady ten kostýmek, lodičky a vyrážím a pokusím se vám tam aspoň něco málo natočit. Já už jsem zpátky doma, už jsem zalezla do županu a jsem úplně vymrzla, ale čekal tady na mě čaj, takže se jdu rychle zahřát, pak si půjdu vyčistit zuby a půjdu spát, už je asi 10:45, ale bylo to moc hezký, fakt krásná přehlídka. Tak já se vám zase ozývám v 8:30 večer, teďka vyrážíme s Terkou na další přehlídku, dneska jdeme na Vandu Jandu a tohle je můj dnešní outfit, i když stojíme na červený, takže ho uvidíte asi trošku zkresleně, když tak vám se pokusím ho natočit ještě někde vevnitř, ale je to taková svítivě růžová, takový sakový šaty, tam černou kabelku a lodičky a vyrážíme a za 6 minut to pomaličku začne se tam otevírat, takže myslím, že máme docela rezervu.
už jsem dorazila domů, ještě jsem si řekla, že vám takhle ukážu ty šaty. A bylo to moc hezký a jsem ráda, že jsem doma, že se můžu slíknout, vzít si župan a vypít si čaj. Dobré ráno. Já se s vámi normálně musím o něco podělit, protože jsem z toho úplně hotová. Mimochodem dneska máme úterý a já teďka jsem se rozhodla, že si trošku vyčistím boty a slyšela jsem na Instagramu chválu, už vůbec nevím, kde jsem to viděla. Myslím si, že to bylo celá random, ale viděla jsem chválu na nohoubičky, že se tím úplně nejlíp čistí boty. Tak jsem si řekla, tak to vyzkouším. Jsem vlastně něco objednávala, nevím, prostě nějaký random věci do domácnosti. Řekla jsem si, takže bych pusila tu na nohoubičku, jestli mají. A objednala jsem jednu. Takhle jsem si ji teda rozstřihala. Ona byla, tohle to je asi čtvrtina té houbičky. A funguje to tak, že to namočíte do vody. Můžete tím mít prý úplně všechno, prostě jako hrnce a nevím co. Jakože, jo, mám pocit, že i spáry v koupelně. Taková asi dost univerzální houbička. A já jsem četla chválu právě na ty boty. A normálně, já to úplně nechápu. Ale já takhle jedu po té botě. A i takový ty úplně černý skvrny mizej. Prostě, a to ani extra netlačím. A je to jenom namočený vodou. Tady je ze mnou taková výrazná skvrnka, tak schválně. Tak jsem si řekla, že vám to rovnou doporučím, protože to jako opravdu funguje. Jestli s těma houbičkama máte někdo zkušenosti, tak mi dejte vědět, na co všechno to používáte. Trošku se mi drolí teda. A klidně mi dejte vědět, jestli i máte tip na nějaký, který jsou jakože úplně nejlepší, protože myslím, že to určitě dělá spousta různých výrobců. No, každopádně, než to tady dočistím, ukážu vám ještě pak před a po ty boty. Tak dneska se chystáme s Izabelkou na playdate za mojí kamarádkou Kačkou. A dneska je zase úplně krásně, včera bylo taky krásně, byli jsme celý den venku. A dneska to vypadá dost podobně. Vidíme ještě, jestli s holkama půjdeme pak někam na hřiště, nebo budeme jenom u nich, ale těším se moc. No tady ty boty jsou látkový, tak já nevím, jestli můžu i se trošku, jo. Teďka je to mokrý, takže to nebude úplně dobře vidět, jestli to vyčistilo ty fleky nebo ne. Každopádně ty podrážky jsou úplně bílý. Jsem objevila Ameriku dneska. Je, a teďka jsem si úplně vzpomněla, že jsem se na ty boty dávala iniciály. Jsem si je tam dala takhle bílý, aby nebyly moc výrazný na té botě. Ale vlastně jsem to úplně neskoumala doteď. Tak to je hezký. Normálně jsem to kupovala na stránkách super, když tak vám dám odkaz do popisku, ale můžete se takhle personalizovat a myslím, že to nestálo ani nic navíc. Ukážu vám ten rozdíl. Tak, levá bota je před, pravá po, to jste snad poznali, ale fakt dobrý na to, jak je to rychlý. Jakože tady je třeba ještě nějaký flíček, co nešel, tam by asi potřeboval nějaký i prostředek na to, ale na to, že to je fakt jenom ta houbička a voda, tak za mě fakt dobrý. Tak já jsem rovnou vzala i další boty, abyste měli srovnání. Tyhle ty jsou teda celokožený, takový béžový, i když nevím, jak to vypadá na té kameře. A takhle normálně krásně, nejvíc to vidět samozřejmě na té podrážce. Koukejte na to. To je fakt bomba. Ještě tak vám dám do popisku to konkrétní, co mám já. Ale já jsem teda fakt úplně nadšená, tak zkusím s tím umýt ještě něco. No, ale fakt jako boty dobrý. A měla jsem si ještě jedny, ty jsou takový jako semišový a podrážka taky super a ten semiš uvidím, až to uschne. Jsem teda fakt nadšená. Tak prosím vás, už je teda další den, ale já jsem si řekla, že bych mohla zkusit umýt tady ten hrnec, který jsem před nějakou dobou připálila a prostě ničím to nešlo odstranit. Jakože odmáčela jsem to, tyjo, nevím jak dlouho, zkoušela jsem všechny možný babský rady, co jsem našla na internetu, zkoušela jsem i nějaký prostě silnější prostředky a nic, prostě to nešlo. A dneska jsem si řekla, že bych to mohla zkusit tou nanohoubičkou. A je to pryč, zachránila jsem si hrnec. Trvalo to třeba 10-15 minut, jsem to drhla. Nešlo to jakože úplně samo, ale je to dole. Takže já jsem úplně nadšená, to vypadá jak reklama na nohoubičky, ale prostě jsem si řekla, že to je tak úžasný, že se musím podělit o to. Takže já jsem nadšená.
hrnec zachráněn.